Dobrý den, dneska vítám první ročníky při hodině nebo části hodiny, kde začneme společně novou kapitolu. A ta nová kapitola je zároveň poslední kapitolou mechaniky, a to mechanika tekutin. Pojem mechanika znáte, s ním už jsme pracovali vlastně celý školní rok, ale vysvětlíme pojem tekutina. Pojem tekutina vejde nebo zahrnuje dva typy látek, a to jednak kapaliny a jednak plyny. Proč se jim říká tekutiny? Jejich společnou vlastností je tekutost. Tekutost je velmi snadná změna tvaru tělesa. Když si představíte litr vody a ten litr vody nalijete do petky, tak ta voda má tvar té petky. Když litr vody nalijete do akvárka, má tvar akvárka. Takže to je ta snadná změna tvaru tělesa. Zase, abychom si usnadnili budoucí výpočty, tak budeme pracovat s ideálními tekutinami, a to ideální kapalinou a ideálním plynem. Ideální kapalina je kapalina, která je dokonale tekutá a zcela nestlačitelná. Když si představíte nádobu, ve které budete mít vodu a zatlačíte pístem na dno nebo na povrch té vody, tak ji vůbec nestlačíte. V ideálním případě, tedy v tom našem případě. Takže ještě jednou, ideální kapalina je dokonale tekutá a je zcela nestlačitelná. Ideální plyn. První vlastnost má stejnou, i on je dokonale tekutý, ale naopak je zcela stlačitelný. Takže když budete mít v nádobě uzavřené pístem plyn, tak tu nádobu stlačíte úplně. Žádné molekuly ideálního plynu vám tam nezůstanou. Takže to jsou ty ideální stavy. Takže známe pojem tekutina a půjdeme na první odstavec, a tím je Pascalův zákon. Pascalův zákon jste slyšeli už před pro vás dávnými lety v 6. třídě, takže snad všem vyplyne na mysl, že jde o zákon, který se týká tlaku v kapalinách. Takže začneme tou veličinou, o které jsme spolu ještě nemluvili, a to je tlak. Tlak je veličina, která se značí malým p, a tlak vyvoláte tehdy, pokud nějakou silou působíte na určitou plochu. Takže to, co jsem teď řekla slovně, napíšeme do definičního vztahu. Síla na plochu, definiční vztah, tedy F lomeno S. Takže ještě jednou definice tlaku. Tlak je dán podílem síly a plochy, na kterou tato síla kolmo působí. Takže máme definovaný tlak jednotkou tlaku. Vzhledem k tomu, že bychom se chtěli dopracovat Pascalova zákona, tak asi všem na mysl naskočí jeden Pascal. Pascal je zase odvozená jednotka pro tuto veličinu, takže si zase povíme něco o tom Pascalu. Když se podíváte na ten definiční vztah a dosadíte do něj jednotky, tak sílu v čitateli máme v newtonech, plochu ve jmenovateli máme v metrech čtverečních. Takže rozměr Pascalu je newton na metr čtvereční. Tak jako znáte definici newtonu, joulu, wattu, budete umět definovat tlak jednoho Pascalu. Takže jeden Pascal je tlak, který vyvoláme silou 1 newton, působíme-li na plochu 1 metr čtvereční. Důležitý je tam ten metr čtvereční, protože málo kdy plocha pístů je takhle velká. Většinou jsou to centimetry čtvereční, takže budete muset vždycky převést na
tu správnou jednotku, a to na metr čtvereční. Takže máme tady definici tlaku. Z definice tlaku umíte snadno vyjádřit tlakovou sílu. Takže z definičního vztahu síla vám vyjde tlak krát plocha. Takže P krát S. Takže ještě jednou. Takže ještě jednou, tlaková síla je dána součinem tlaku a plochy, na kterou tato síla působí. Takže máme to, co potřebujeme, abychom mohli definovat Pascalův zákon. Takže já vám ho nadiktuju. Tlak vyvolaný vnější silou na povrch kapaliny je ve všech místech kapaliny stejný. Důležité je tlak vyvolaný vnější silou, protože příště budeme mluvit o dalším tlaku, který vyvolává vnitřní síla, a ten není všude stejný. Takže ještě jednou, tlak vyvolaný vnější silou na povrch kapaliny je ve všech místech kapaliny stejný. Kde se tohoto Pascalova zákona využívá? Asi tušíte, hydraulická zařízení, hydraulický les. Brzdy, zvedáky a podobná zařízení. Takže hydraulický les. Hydraulický les jsou spojené nádoby, kde je malý a velký píst. Takže malý píst, obsah plochy S1, velký píst S2. A tady kapalina, nejčastěji olej, ale není to nezbytně nutný. Na malou plochu, tedy na plochu S1, působíme silou F1. A to malou silou. Podle Pascalova zákona vyvoláme v kapalině ve všech místech stejný tlak. Takže nebudu ten tlak indexovat jedničkou, protože ten tlak je ve všech místech kapaliny stejný. Takže vyvoláme stejný tlak. Když se podíváte tadyhle na ten vzoreček, tak nám jde o to, jak velká tlaková síla bude působit na plochu toho velkého pístu. Máme-li stejný tlak a velkou plochu, tak je zřejmé, že ta tlaková síla bude tolikrát větší, kolikrát větší je plocha toho pístu. Takže ještě jednou princip toho hydraulického zařízení. Malá síla na malý píst vyvolá tolikrát větší sílu, kolikrát je plocha druhého pístu větší. Kdybychom tuhletu zákonitost nějakým způsobem chtěli matematicky vyjádřit, tak na jedné straně budeme mít poměr sil F1 ku F2 a říkali jsme malá síla, malý píst, velká síla, velký píst, to znamená síly a písty jsou ve stejném poměru. Takže F1 ku F2 je stejná jako S1 ku S2. Takže to je první věc, která nám pro ten hydraulický les je zřejmá. Druhá věc, využijem tady toho obrázku ještě. Síla na plochu S1 posune píst o nějaké x. My jsme řekli, že pracujeme pro nás s ideální kapalinou a ta ideální kapalina je zcela nestlačitelná. Takže to, co se nám tady stlačí, se musí na druhé straně vytlačit. Takže ten píst S2 se nám posune o nějaké y.
A tadyhle ten objem, který jsem teď tady vyšrafovala, musí být stejný. Takže budeme vycházet z objemu stlačeného a vytlačeného. V1 je ten objem stlačený a V2 objem vytlačený. Když se na to podíváte, tak ten objem spočítáte jako plocha písmu krát jeho posunutí, tedy S1 krát X a tady S2 krát Y. A zase, když si to upravíme do toho vztahu poměru, tak na jedné straně budeme mít poměr písmu S1/S2 a na druhé straně máme opačný poměr těch posunutí. Takže S1/S2 se rovná Y/X. Takže to jsou z toho obrázku zřejmé věci. Malá síla na malý píst vyvolá velkou sílu na velký píst. A to další, co tady vidíte, malý píst se vám posune víc a velký píst se vám posune míň. A je to zase v poměru velikosti těch pístů. Takže tohleto je zatím Pascalův zákon a ukážem si příklad na to hydraulické zařízení. Takže já si to teď tady smažu. Takže pokračujeme příkladem na hydraulická zařízení. Písty hydraulického lisu jsou 100 a 100 a 400 cm čtverečních. Na malý píst působí síla 100 N. Takže malý píst je S1, takže F1 je 100 N. Určete. Za prvé sílu na velký píst za druhé tlak, který síla v nádobě vyvolá za třetí posunutí malého pístu, tedy x, jestliže velký se posune o 2 mm. A za čtvrté, práci, která se při posunutí pístu vykoná. Takže já jsem si vypsala všechny veličiny, vám to chviličku ještě bude trvat. A když se na ty jednotky podíváte, tak vidíte, že plochy pístu musíme převést. Převádíme centimetry čtvereční na metry čtvereční, takže přidáváme 10 na méně čtvrtou. Nechte si to v tom tvaru krát 10 na méně čtvrtou, aby se vám s tím lépe počítalo. A pak tady máme posunutí 2 mm, takže 2 krát 10 na méně třetí metru. No a začneme tou silou F2. My jsme říkali, že písty a síly jsou ve stejném poměru. To znamená F1/F2 se rovná S1/S2. A chceme si vyjádřit sílu F2. Takže zbavíte se zlomků a vyjádříte sílu F2. F1 krát S2/S1.
dosadíme. Síla F1 byla 100 N, S2 400, krát 10 na méně čtvrtou a S1 je 100 krát 10 na méně čtvrtou. 10 na méně čtvrtou pokrátíme, 100 taky a zůstane nám síla 400 N. Takže to je první způsob, jak výsledku můžeme dojít, nebo si uvědomíte to, co jsme si říkali, kolikrát větší je plocha pístu, tolikrát větší síla tam působí. Z těchto hodnot je zřejmé, že S2 je 4x větší a síla nám skutečně vyšla 4x větší, takže je to v pořádku. Tady, ne, že bych vás k tomu chtěla navádět, ale pokud byste zapomněli nebo i špatně převedli centimetry čtvereční na metry čtvereční, tak díky tomu, že ten převod se vám tam pokrátí, tak pro hodnotu té síly F2 to nehraje roli. Ale chyba by to byla už tady u výpočtu tlaku. Takže jdem na tu druhou část, tlak. Tlak je definován síla na plochu. Měli jsme zadanou sílu F1, působící na plochu pístu S1. A tady už samozřejmě ty jednotky musí být takové, jaké jsou potřeba. Takže síla 100 N, lomeno a plocha 100 x 10 na méně čtvrtou. Stovky se nám pokrátí a zůstává nám 1 lomeno 10 na méně čtvrtou. Takže z matematiky víte, že je to 10 na čtvrtou paskalu. 10 na čtvrtou paskalu je 10 kilopaskalů. Takže druhý výsledek. Jdeme na třetí část, kdy máte spočítat posunutí toho malého pístu, když víte, jak se posunul velký píst. Zase vzpomeňte si na ten vzoreček, který jsme si odvodili před chviličkou. Na jedné straně máme poměr pístu a na druhé straně máme opačný poměr jejich posunutí, tedy y lomeno x. Y máme, potřebujeme x. Takže zase vyjádříme x. Y krát S2 lomeno S1. Dosadíme. Y je posunutí velkého pístu 2 mm. Takže 2x 10 na méně třetí převedeno na metry. S2 bylo 400 cm čtverečních, převedeno na metry čtvereční a vyjmenovateli S1, takže zase 100 cm čtverečních převedeno na metry čtvereční. 10 na méně čtvrtou pokrátíme, stovky pokrátíme a vyjde nám 8 krát 10 na méně třetí metru, takže můžeme napsat 8 mm. Zase se vrátím k tomu, kolikrát větší je velký píst, tolikrát méně se posune. A zase 4x větší píst se posunul 4x méně. Takže zase v pořádku. No a zbývá nám poslední část toho příkladu, a to práce, která se vykoná při posunutí pístu. Teoreticky byste si mohli vybrat jak velký píst, tak malý píst. Prakticky, vzhledem k tomu, že jste měli sílu a posunutí velkého pístu, tak asi začnete tím velkým pístem. Je to jedno. Připomenem si vztah pro výpočet práce.
Obecně práci vykonáte, když silou posunete těleso po určité dráze. Takže F krát S. Takže v našem případě budeme počítat ten malý píst, tedy sílu F1, krát posunutí malého pístu, tedy krát X. Dosadíme. Síla F1 byla 100 N. Posunutí malého pístu 8 mm, tedy 8 krát 10 na méně třetí metru. Když vynásobíte, dostanete práci 0,8 joule. Jenom pro kontrolu, že ke stejnému výsledku bychom dospěli i na tom druhém pístu. F2 byla 400 N, posunutí velkého pístu 2 mm. Takže 400 krát 2 krát 10 na méně třetí by bylo zase 0,8 joule. Takže vidíte, že práce na obou dvou pístech je stejná. Takže tady vidíte, co všechno se nechá na ten hydraulický list nebo na ta hydraulická zařízení počítat. I s tím výpočtem tlaku. Takže pro dnešek tímhle skončíme a příště budeme pokračovat hydrostatickým a atmosférickým tlakem. Takže pro dnešek děkuji a mějte se hezky.